čo nám predvediete? Tak... Zuzi, povedz. Tak zahráme vám pesničku od Queen, alebo takú zmes pesniček. Od Queen v takomhle složení. Tomto line-upe? Já myslím, že netradiční věci na naše pódium patří. To určitě. Jsem s Queenama. Neznášam premárnené príležitosti a toto je tak premárnená príležitosť. No příště přeci, ne? Máš jednu šancu, jednu príležitosť, raz za život a aj tu máš byť vďačná, že ju dostaneš. Mě nevzali na konzervatoř a podívej. Zaplať pán Boh. Mně to připadalo, že vám to Hradiště vypálili, než jste tam odsaď odjeli. Že jste byli úplně chcíplí. Nie. Pode mě máte ano, tak. Děkujeme. Ale já myslím, že ne.